Čau lidi, dneska vás vítám u nového videa a dneska se podíváme na příběh, nebo vám spíš povím příběh fotbalisty, který měl být novým Messim, ale jeho kariéra se potom zhroutila. Teď jsem vám sem dal nějaké fotky, podle toho byste mohli poznat, kdo to je. Já vám to prozradím až potom. Narodil se v roce 1990, přesně 28. srpna 1990. Ve Španělsku jeho otec byl Srb, matka Španělka. Je to odchovanec z Barcelony, hrál jako malý hrál za Barcelonu v La Masi akademii, kde nastřílel více než 900 gólů v mládežnických kategoriích a v 17 letech debutoval za A tým v sezóně 2007-2008. V té sezóně dal 10 gólů v La Lize, což je víc než Messi v jeho věku, a média ho označovala jako nového Messiho. Je to Bojan Krkić. A začátek problému Bojana bylo to, že začal trpět úzkostmi a panickými atakami. O tom začal mluvit až později po své kariéře, ale je to tak. A kvůli tomu taky nejel na Euro 2008 se Španělskem, takže odmítl Euro. A hlavně měl to kvůli tomu i, že v Barceloně na ní byl velký tlak a měl tam hlavně velkou konkurenci Messiho, Thierryho, Andreho, Samuela Eta, Ibrahimoviče, Vilu a tak. A hrál za spousta dalších klubů. 2011 odešel z Barcy a potom hrál za AS Řím, AC Milan, Ajax, Stoke City, Mainz, Alaves, Vissel Kobe, Japonsko a Montreala v Kanadě, ale nikdy se dlouhodobě neprosadil jako hlavní hvězda. Takže začneme z kopce. V roce 2023 ve 32 letech ukončil kariéru a dnes je ambasadorem Barcelony. A dnes mluví o tlaku, který mu zničil radost fotbalu. No a tady jde vidět, že fotbal je i o hlavě. Mám pro vás takovou otázku. Myslíte si, že by Bojan mohl být hvězda, kdyby neměl psychické problémy? Pište mi to dolů do komentářů. A doufám, že se vám video líbilo. A dejte like, odběr a čus.